Tak vítám vás u venkovního testu tady Stormu Acrosse. Je to bugy na měřítku 1:12. A teďka vyzkoušíme, jak to jede venku tady na takovém jakoby hliněném jako povrchu. Pak máme tady trošku takovou trávu, trochu nějakou offroadovou scénu. Je tam samozřejmě ten stejnostěrný motor, který je spíš napřevodovaný do zrychlení, to znamená, ono potom ve finále to nepojede až tak rychle, takže to nebude až tak extrémně přemotorovaný, jak jsem si myslel. A uvidíme, jak budou fungovat ty vzduchové tlumiče. Jo, tam nejsou oleje, tam je vzduch, ale samozřejmě jsou tam už dané pružiny, které se podle mě dají dokonce i nastavit ta tuhost, když budu tady si s tím tlumičem trošku hrát. Ale já to nechám v továrním nastavení. Mám plně nabitou baterku a uvidíme, jak dlouho to pojede. Začínáme 14:12, dobře, jakože 14:15, pak odečtu 3 minuty. Uvidíme, jak dlouho na tu baterku, na tu 13-stovku nebo kolikátka tam v tom modelu je, jak to pojede. Tak, jak jsem řekl, je to napřevodovaný do zrychlení, to znamená hnedka to zrychlí, ale pak ve finále už asi ta rychlost nebude až tak extrémní, pokud si ji neomezím tady na vysílačce tím potenciometrem, což teďka dělat nebudu, jo? Takže takhle to jede, ta maximální rychlost toho modelu. No zas tak pomalý to teda není. Ajajaj, už to šlo na zadní a už to jezdí v terénu. A ty tlumiče jako na to, že jsou neolejové. Tak to furt ještě se nepřevrhlo. Je to, jedu furt plnej. Jo, je to takový divoch, ale teď se to několikrát přebudilo a teď proto asi budu muset zajít, protože to nemá možnost se dostat zpátky na 4 kola, tak teď si projdu, ale jako až po dlouhé době jsem to dokázal převrhnout. Je to neuvěřitelný, jak to frčí, jak to poskakuje. Teď je vidět, že ty tlumiče jsou hodně do měkkého. Ty tlumiče jsou teďka udělaný, aby to měkce prostě pružilo, jo? Když to prostě skočí, aby to pojmulo co nejvíc, jo, těch skoků a vibrací. Samozřejmě ty tlumiče by se daly nastavit do tvrdšího, aby to se tolik nenaklánělo. Pak je otázka, jak by se to chovalo. Nicméně, dokonce i na zpátečku se to, když tomu přidám, tak se to okamžitě otáčí, jo, což dokážete takhle otočit, když dáte plnej a dáte vlastně kolan úplně na maximum. Tak, hop, ale když s tím modelem pojedu nějak rozumně, pomalejc, tak takhle pomaličku s tím autičkem dokážete jezdit a protože to je čtyřkolka, tak to krásně takhle si s tou vyšší trávou bez problémů jako poradí, jo, není žádný problém. Ale když potom dáte plnej, už se to chtělo zase převrátit. Tady je problém, že nesmíte v plné rychlosti udělat tohleto. Protože když v plné rychlosti otočíte prudce doprava nebo doleva, tak se vám tohle stane vždycky. A můžete dělat, co chcete, a už se na kola nedostanete. Nicméně zase přehodíte. Takže když chcete jezdit plně, naplno, tak musíte být cit v rukách. Tak, a teď to proženeme tady po tom terénu, tam to hopsá jak žabička, ale jako za mě, sakra, už zase jdu. No, dneska se víc nachodím, ale nevadí. Každopádně je to zábavný autíčko. Prostě, ale zvládne to průjezd opravdu hodně. Tady ta tráva není nějak moc nízká, koukám. A díky té světlosti toho podvozku, jajajaj. Dobrý, zvládl jsem to. A teď se to zase staví na zadní, to se mi taky líbí. Možná, možná to je šílený auto. Když už vidím, že se to převrhává, musíte kontra volantem trhnout, aby se vám to prostě nevybouralo, abych zase nemusel chodit. Ku podivu,
Koukal jsem se, má to i lehkou rozbíhavost na přední nápravě, samozřejmě není nastavitelná, ale tím pádem, když pustím volant, tak ono to jako kupodivu jede jako s tím směrem, který má. Ale vzadu zbíhavost není. Samozřejmě o dosahu vysílačky se nemusíme bavit, ta je dostatečná. A tady na tom rovnějším povrchu to auto fakt jako pojme hodně toho, hodně těch nerovností a dívejte, kam až daleko s ním můžu jet. Tak teď už je špatně, ještě ho vidím dobře, to ani kamera možná. A teďka zajíždím, no, a sakra zasedu. A zasedu, ale nevadí. Každopádně vidíte, že tohle auto je dělané na terén, na takovýhle podmínky a když s tím budete jezdit s rozumem, tak si určitě zajezdíte, když stáhnete dítěti výkon, tak i to dítě si s tím perfektně zajezdí, já vám to vlastně můžu taky ukázat, protože pojedeme v rámci toho testu jak naplno, tak třeba na 50% výkonu. Za mě jako dobrý, teďka tomu stáhneme výkon, třeba na 50%, jo? Takže teď jsem stáhl na vysílači výkon, tak, aby to třeba mohlo řídit nějaké malé dítě. A dívejte, teď jedu plný výkon, teď jedu naplno, když dám plnou zatáčku, auto se samozřejmě nepřevrhne a v této chvíli můžu jet naplno a auto, i když dítě dá plnej pravej nebo plnej levej, tak se vám nepřevrhne to auto a je to krásně hodňoučký. A mohlo by to jet ještě pomalejc. Takhle, když jsem stáhl výkon na minimum, tak tohle je maximální rychlost toho modelu. Takže za mě, když to stáhnete nějakému tříletému nebo čtyřletému klukovi, dobře, i holčičce, tak takhle pomaličku si to dítě bez problémů na volném prostranství s tím může zajet. A dokonce v té rychlosti to ještě zvládá ty nerovnosti, takže pořád to má průjezdnost tím terénem. Když zajdu do té hlubší trávy tady, tak si myslím, že tam už teda zastavím, protože ne, pořád to jede v podstatě jako trialový auto. Teď se to chová jako kravler, jo, prostě pomalinku, ale jistě. A teď jsem uvízl, dostanu to na zpátečku, vyberu si jiný terén a takhle i na tu nejmenší rychlost jste schopni s tím autíčkem si zajezdit. Bez rizika, poškození, i když ono to má fakt festovní jakoby, konstrukci, ale samozřejmě zase otevřu výkl naplno. No a za mě už se zase procházím. Za mě, pro mě lepší je ta minimální rychlost, protože v té se nemůžete převrhnout. Takže dneska si u toho výdatně zasportuju. Tak. No. Každopádně tady v té vysoké trávě to je neuvěřitelný, jak to opravdu dokáže se prodrat tím terénem. A pojď, teď jsem to mohl přidat a už bych byl zpátky na kolech. Když se vám nechce zohýbat, tak stačí jenom takhle do zadní nápravy kopnout. A já jsem zvyklý jezdit on-road formule, kde se hraje na přesnost řízení, projíždění kolem pokliček. Jo, a ještě jak je silná brzda. Takže v podstatě vy, když jedete naplno, já vám to ukážu směrem ke kameře, takže jedete naplno, plná brzda. Dokud nepustíte tu plnou brzdu do neutrálu, tak samozřejmě auto necouvá. Jednak je to ochrana proti tomu, abyste nevydlágrovali ozubení, že jo? Protože byste vlastně z plného kotlu dali plnou zpátečku. Takže pustím teprve teď do neutrálu a teprve potom couvu. Jinak rychlost dopředu je taková a rychlost dozadu je zhruba 50%, jo? Ale pozor, když pojedu dozadu, tak pak to dokonce stavím i na ty zadní kola, jo? Tak to má ten motor do tahu, zase se projít. To bude dneska pořád. Ale podíváme se, jak dlouho jezdíme. Novida, 15, už teďka jezdím 5 minut. Samozřejmě jsem se občas prošel. A mě zajímá hlavně doba jízdy. Pomoc, zachraňte mě. Děkuji. Takže trošku na kameru, zpátečka a jedem po zadním. Takže se to dá ve výkonu postavit i na zadní. A teď už musím jezdit tak, abych nemusel chodit. Takže já teďka budu jezdit
pořád a přihlásím se, až mě dojde baterka. Protože my tady můžeme jezdit taky třeba ještě dalších 10 minut. Protože ta baterka, která v tom je Lionka, kapacita nějakých 1300 mAh a teď si vemte, že do toho můžete dát kapacitu větší, protože ten prostor pro baterii tam je. Takže bez problémů se tam dá dát klidně 2000 si myslím a ještě se tam dá vměstnat. Jo a teďka ještě, když tady máme ty terénní vlnky, tak ještě než ukončíme, tak já teďka tam dám pomalou rychlost a udělám z toho jakoby kravlera. Samozřejmě nemá to uzavřený diferenciály, takže se to úplně nevyškrábe do prudkého kopce, ale mělo by to tady ty krtince vlastně zvládnout. Takže teďka takhle na klídeček nacouveme. Tak. A teďka prostě se budeme snažit překonat tyhle ty nástrahy. A vidíte, že i tady, když to jde, a teďka je ten mírný nedostatek, že nemůžete uzavřít diferenciály a pak by vám to auto samozřejmě se vyškrábalo. Teďka musíte počítat s tím, že ty diferenciály jsou samozřejmě bez uzavření, takže třeba z tohohle už se teďka nedostanu ani zpátečkou, ani když jedu dopředu. Takže musíte tomu pomoct a když už, tak tomu nějakou tu rychlost dát. Ale jako dokáže si to poradit i tady s tímhletím terénem. Ale pozor, rychlost je kravleří, ale diferenciály bez uzavření. Tak a teď už zase dáváme plnej, protože nás zajímá výkon a doba jízdy. Protože pokud budete jezdit v polovičním výkonu, tak se vám samozřejmě znásobí ta doba jízdy. Na rozdíl od toho, když budete jezdit takhle pořád naplno. Ej. No nic, přihlásíme se, až mě skončí baterka. Takže, teďka jsme jezdili, teda kolega s tím ještě si zkoušel jezdit a najednou po 9. minutě jízdy se to naraz zastavilo. Blikaly přední diody, to znamená, z toho usuzuju, že regulátor prostě odstavil baterku, jo? Ale teď jsem vypnul a zapnul model znova, už mě svítí diody zase trvalé a zase můžu jet. Takže teď se jenom přesvědčíme, jestli se nám to po chvilce zase odstaví, nebo jestli to byla nějaká jiná věc. Možná taky, že regulátor může být nastavený, že kdyby už byl přetěžovaný, tak radši odstaví, než aby se ta elektronika jakoby zničila. Ale je pravda, že teďka jedu plný výkon a to auto jede už na 50%. Takže ano, regulátor vám vlastně odstaví baterku a už teďka mě zase konec. Jo? Chvilku jsem si ještě zajezdil, na té Lionce samozřejmě může klesnout napětí i po 3 V, ale podle mě to mají nastavený, aby se to drželo nad. A výhoda je, že auto se vám vlastně zastaví. Tím pádem vám dá najevo, že jste dojezdili, takže jsem tady jezdil za 30 vteřin. Takže když budete jezdit na plný výkon tady v takovémhle terénu, tak do těch 9 minut plus minus autobus. Když pojedete 50% výkon na rovnějším ploše, tak si můžete říct, že minimálně o dalších 5-6 minut se vám prodlouží jízdní čas. Nebo stáhnete výkon na minimum a budete jezdit, jak jsem vám ukazoval, krokem. Tak potom si myslím, že se dostanete klidně na 15 minut jízdy. Ale něco za něco. Čím větší výkon, tím větší spotřeba. To je fyzika, kterou prostě nemůžete nějakým způsobem jakoby obejít. Takže a navíc ještě, jakmile vám to odstaví regulátor, tak se vám to vypne samo, jo? Je to tak udělaný, že i kdybyste na to zapomněli, tak auto se vám vypne a nemusíte si mít strach. Já teďka samozřejmě baterku můžu odpojit a máme konec testu, který byl úspěšný, si myslím, auto vydrželo i několikáté převrácení. No a teďka musíte dát baterku nabíjet. Upozorňuji, že ta nabíječka, která u toho je, nabíjí jenom 80 mAh přes balanční konektor. No a když ta baterka má nějakých 1300, jestli jsem si dobře všiml, tak budete přes hodinu nabíjet, ale zase není to nic strašného. Jinak, tady si můžete všimnout ještě toho opotřebení, teoreticky. Samozřejmě, když jsem tady jezdil, tak tady ta plastová vana spodní už je samozřejmě lehce opotřebená, jo. Tady na rábínku taky nějaká hlína byla, ale je to všechno zakrytované vpředu. Ta nejvíc namáhaná přední část má tady ten hliníček, takže to si myslím, že v pohodě. Tady to schytává stejně nejvíc nárazu. Jinak po tom převrácení, pokud budete jezdit jenom tady v trávě nebo na hliněném povrchu, tak se vám tady ani nic neodře. Ale zase je to auto na ježdění venku, je to z ABS-kového plastu, co něco vydrží. Já si myslím, že to zase nemusíme nějak dramatizovat. Takže za mě spokojenost, auto funguje, jak má. No,
dalo by se ještě udělat test třeba někde v nějakým náročnějším terénu, třeba v bahně nebo v tom, ale za prvé jim to líto, v takových podmínkách nerad jezdím. Věřím tomu, že ta elektronika tím, jak je tady celá zakrytovaná, takže by se jí nic nestalo, protože opravdu jediný otvor je tady vzadu, teda pardon, tady nahoře u pilota, tady cítím teplo, takže tady vlastně jde teplo z regulátoru a z té elektroniky ven, ale zřejmě by to asi přežilo. Ale lepší jezdit tady za takovýhle podmínky, že pak nemusíte mít vůbec žádný strach. Takže vám tímto děkuji za pozornost a uvidíme se nějakého dalšího videa.